rejstřík je nekonečný, takže podle mého názoru každá lokalita, každé lidské dílo, každé místo, ať má přírodní, kulturní nebo historický nebo památkový charakter, má šanci, pokud bude rozpoznáno, ošetřeno, ano, pochopeno, tak má šanci se prosadit v té těžké konkurenci dnešní společnosti. Začneme tady rychle Českým Krumlovem. Tady jsem si neodpustil jednu zajímavou kresbu nesmírně imenčního člověka, která naznačuje určité souvislosti přírodní, historické, architektonické, to, co nazýváme kulturní krajinou. Co je kulturní krajina? To je v podstatě fenomén, který spájí prostě dílo Boha, tedy přírodu, a tvůrčí průnik člověka, který v tom lepším nebo horším případě si přisvojuje, upravuje, ošetřuje okolí. No a teď z Krumlova ještě jednou tedy Krumlov. Proč Český Krumlov? Proč v podstatě vy tady? Proč ten zámek tady? Protože má určité specifické rysy a specifické hodnoty. A teď si uděláme takovou virtuální prohlídku světem, proletíme takhle několik kontinentů, několik zajímavých míst a na závěr si řekneme něco, v čem jsou jednotné, v čem spočívá podstata onoho hledání kvality místa. První přednáška včera byla otázka kvality a autenticity. O ničem jiném nebudeme hovořit, nebo si povídat, nebo si ukazovat, ale na příkladu zcela jiným, na příkladu konkrétní hmotné kultury. Jeden z příkladů, i velkoměsta si v některých částech uchovali nádherný, původní, autentický charakter. Ano. Tady vidíte město Bruggy, tu menší část z kanály, a tam vidíte jednu podstatnou věc. Nesmírný cit a opatrnost k původnímu historickému a památkovému prostředí, kromě 2-3 maličkatých prasárniček, tam nějaký slunečník, tam nějaká zbytečná červený akcent čerstvě natřených vrátek, ano, je to nesmírně původní, krásné místo, které se velice zdatně využívá v tom kulturním biznise. Skočíme si dál. Před 3 týdny nás navštívila matka královna Bhutánu, tak hned jsme se podívali na jejich oblast, pomocí Google samozřejmě, a obrovské překvapení v té původnosti, harmonii a souladu přírody, netknuté přírody, ano, úžasné architektury v materiálu, konstrukcích, filozofii a tak dále. A toto je skutečně velký potenciál pro světový, nebo pro světový list památek, on je to listina kulturní a přírodního dědictví UNESCO. Okamžitě v posledních 2 letech bylo nominováno přes 15 místních významných míst do této listiny. Zase, teď jsme v Anglii a vidíte tam jednu zajímavou oblast. Tady je nejzajímavější postřeh komunitní zájem nebo zájem lokality a místní společnosti o kultivované prostředí, přírodní a kulturní, zhruba 40 měst, 40 vesnic, 20 měst a 3 velká místa, dokonce památky UNESCO, se shodli společně, že budou maximálně udržovat své kulturní prostředí a nedovolí výraznějšímu průniku 21. století. Ano? Takže s respektem k přírodě, architektuře, řemeslu, materiálové skladby a tak dále se udržuje celá tato ohromná oblast. A když si vybavíte vaše sídla, obce, vesnice, města, jak se degradují, devastují tím nánosem 21. století, od reklamy, později si ukážeme, přes nevhodné, sterilní, brutální novodobé stavby, tak tato oblast prostě je předpokladem, že pro příští generace udrží takovou tu krásný soulad a harmonii člověka s přírodou. Další ukázka, tedy tam mezi ty světové a evropská významná místa jsou chytře vloženy některé naše české lokality, určitě znáte. Jo.
Telč, opět poměrně hezonké, krásné, čisté místo, pokud nepropadne biznisu a komerci a i jednoduchým, nevhodným stavebním zásahům, tak to bude berlou a klenotem mezi českými památkami. Jeden moment, který nám strašně schází, tady já v Krumlově, tak v celé České republice, určitá míra estetizace vlastního nejbližšího okolí jednoduchými formami a prostředky, což je úklid, čistota, upravenost a potom estetizace pomocí zelení, pomocí květin. Tady vidíte jedno malé městečko na Alsasku na pomezí Německa a Francie, německý, dneska francouzský. Mimochodem podstatný je, že je to opakovaný vítěz nějaké evropské soutěže a získává cenu Europa Nostra za neuvěřitelnou krásu květinové výzdoby a v některých případech možná, že už to obyvatelé přehání, vidíte tu soutěž prostě o květiny prostě až ad absurdum. Nicméně je to neuvěřitelný úlevný pohled pak při srovnání s komerčními místy. Další, když se podíváme trochu někam jinam, druhová rozmanitost. To je fenomén, který ICOMOS, UNESCO nesmírně oceňuje a skutečně zdánlivě nesmírně jednoduché věci z bláta proutí s úžasnou ovšem hodnotou a akcentem původnosti tradice se dostávají na výsluní a zrovna tyto památky jsou dneska čekatelé na zápis do listiny světových památek. Zase skočíme trošku dál do Japonska a to, co máme ovšem i u nás v těch kvalitních skanzenech a ještě dobře zachovalých částí vesnické lidové architektury, tak je to přibližně obdoba, najdeme to i v Maďarsku, najdeme to i v Anglii, najdeme to i jinde, tak tady vidíte zase úžasnou souhru původních konstrukcí, materiálů, řemesla, ano, v těch lidových stavbách, včetně dochovaného klidného, citlivého přírodního okolí. Jedna z mystických zajímavých míst, ano, Monsanto v Portugalsku, neuvěřitelná záležitost, kde vysoko v kopcích, ano, se úžasným rozhledem po širokém okolí, mezi ledovcovými balvany postupně vzniklo lidské sídliště, takové ty přílepky domů, které vypadají až obskurně. Zajímavé tady je, že místní obyvatelé rychle rozpoznali už někdy v 50. letech ten významný fenomén místa a zapřísáhli se a dali si do svých místních pravidel zákaz rozšiřování běžné zástavby a udržují tento fenomén v tom rozsahu, jakým je a vlastně v podstatě dnes prosperují na turistickém ruchu a nedovolili ten trend, který tak často ty naše nádherné malebné výsky nebo městečka postihl, a sice překotný architektonický rozvoj, který nebral ohled na místní tradice, na tu souhru místních konstrukcí, materiálů, řemesla a zase podobně. Opět vidíte, že i naše jednoduché, krásné české památky nejsou nějak pokleslé kvality, ale i v tom evropském nebo dokonce světovém srovnání se zaskylí a zaujmou. Tady je ukázka selského baroka, tady nedaleko vesnice Holašovice, je jich poměrně víc, ale je to jako příklad vesnického sídla, které už bylo prohlášeno za památku UNESCO a velice zdatně prosperuje. Úplná obdoba je tady krásné malé sídlo v Itálii, které je zase typické tím, že někdy na přelomu 18. a 19. století využili určité mezery mezi zákonu a neplatí daně, protože našli způsob snadné stavby a demontáže celých domů, suchý kámen postavený do zvláštní konstrukce, a tím pádem už přes 2 století neplatí daně jako za stabilní zástavbu. A tady ta obskurní záležitost dovedla k tomu, že i místo se zaskylo tím zajímavým fenoménem a i pochopitelně tím poměrně velmi kultivovaným a elegantním vzhledem.
Skočíme-li přes oceán, vidíte, že i konstrukce relativně mladé, přelom 19. a 20. století, jsou už dneska předmětem zájmu ochrany listiny světových památek. Tady je ten zajímavý konstrukční typ, že každý druhý barák má speciální nástavbičku arkýř, kde ženy rybářů čekaly, pletly a vyhlíželi na oceán, zda se jich manželé vrací, a hlavně večer, vždy při svíčce, každý ten rytíř byl vlastně orientačním majákem, aby se správně vrátili a vykličkovali někde mezi mělčinami, útesy a podobně. Takže to plní tu další funkci, proto ta zajímavost. A tady pochopitelně jakási poklona, ano, tamhle do norské země Norsko, zase si všimněte té harmonie a souladu lidského sídliště s přírodou, kde ta příroda se stává i konstrukčním prvkem. Ty zelené střechy jsou noblesní, hezkou, měkkou záležitostí, dneska poměrně velice rozšířenou i do rovníkových oblastí. Velice krásná věc, která vede k tomu, že ozelenění takové té výhně velkoměsta se stává velice zajímavým fenoménem, a teď jsou příklady už z minulého století. Ještě trošku změna, abych jenom potvrdil to, že pokud má něco skutečně specifické hodnoty a kvality, tak ať je to z bláta nebo z mramoru, ať je to neuvěřitelná odvážná architektura nebo krásná jednoduchá lidská práce, je to předmětem zájmu a i v té druhové rozmanitosti předmětem i nejvyšší ochrany. Toto je rovněž World Heritage na listině světových památek. A co se týká množství takových památek, za chvíli se dostaneme k tomu, že zdaleka ne všechno ještě známe a stále se objevuje. To jsou nové objevy posledních asi 8 let, odhalené polorozpadlé, v současné době z části opravené vesnice čínských posedníků na ostrovech kolem Tchaj-wanu, ano. A jelikož to bylo pásmo, něco jako naše Sudety, a mezi Čínou a Tchaj-wanem přes 30 let neustálých bojů bylo vystěhováno už v 50. letech, a teď nastává zpětný návrat a dosídlování těchto ostrovů a objevování takovýchto kouzelných vesnických celků naprosto netknutých, kde je 50-60 domečků, baráčků tohoto charakteru architektury prakticky v původním stavu od 17. do 19. století. Co byl společným fenoménem všech těch ukázek z různých světa? To, o čem jste hovořili včera, kvalita a autenticita. V památkové péči, v historické architektuře je ta kvalita vyjádřena několika termíny, a je to integrita, celková dochovanost a vrcholnost, a autenticita, původnost, věrohodnost detailů. Oba tyto dva základní fenomény vytváří něco, co se nazývá mimořádnou univerzální hodnotou. Pro anglicky hovořící tamhle, který si musí spozornit, je to slavné OUV, Outstanding Universal Value. Fenomén, slovní spojení, které UNESCO a Mezinárodní ICOMOS, Instituce pro správu památkových sídel, používá, ano, prakticky v každém dokumentu a naznačuje, ještě jednou vám to vrátím do té češtiny, a naznačuje, že to je společný fenomén nejrůznějších druhů přírodních a kulturních památek. No. Mimořádná univerzální hodnota. Rozpoznat, pochopit tuto hodnotu nebývá tak jednoduché. Je to něco jako perla, diamant v hlušině, kde musíte procedit spoustu materiálů, než se vynoří, než se pochopí určité souvislosti kulturní, historické, já nevím, osobnostní, díla místní a podobně. A jakmile se takovýto fenomén nalezne, tak místo má vždy větší šanci budoucí prosperitě. Zdůrazňuji, že ne na první pohled je jasno, co je v místě
nebo v místním fenoménu hodnotné, ať je to druh jídla, tance, ať je to barák, ať je to okolní příroda, ať je to legenda, mýty, ať je to cokoliv. Ano. A skutečně dlouhodobým poznáváním, pochopením, studiem zdrojů, srovnáváním v evropském nebo světovém kontextu, teprve se může takovýto fenomén objasnit a vynořit, ale taky nemusí. No. A pokud se takovýto fenomén v místě nenajde, nebo ani místní komunita ho nehledá prostřednictvím buď systematický studenti, badatelé, experti, nebo kronikáři, legendy, místní vzdělanci, tak ho vlastně nerozpozná a pak nastává ten fenomén, o které teď v posledních letech hovoříme, ta ona hejkalizace památek a prostředí. To slovo hejkalizace je strašný fenomén, najděte si to v Google, už to velice pozor, byste měli znát, už to funguje. To jsou ty rádoby jednoduché, laciné aktivity, neustálý kolotoče, šermíři, řemesla, laciné prvky, dovezené od jinů do místa, ano, které mají nasytit takový ten přirozený hlad po zábavě, něčem zajímavým. Ano. A pochopitelně, jakmile věci nevychází z místních zdrojů a kořenů, ano, nejsou, a tomu se taky ještě dostaneme, nejsou autochtonní, v místě vzniklí, ano, k místu patřící, historicky související z místa, ale jsou co opak autochtonního? Cizoludí, dovezený od jinů, kde když je toho jenom troška, tak je to jako krásné koření, které můžu vychutnat. Ale jakmile to převáží, tak jsou to ty bolševníci, kteří vyrostou na dvorku na místo původní rostlinky, pak jsou to ty matriošky v obchodech, nebo čepice s ruskýma hvězdama, hamburgery, a teď můžu jmenovat a tak dále, který postupně vytěsní to původní. A stále se tady bavíme neustále dokola o jednom fenoménu. Nalézt něco podstatného v místě. Protože i vás, pokud jste už byli, nebo až pojedete do Brazílie, Japonska, na ohňovou zemi, nebo já nevím kam, tak vás nebude asi zajímat, jestli tam mají knedlozelo vepřo, ale rádi vychutnáte něco místního. A teď si představte, kdyby používali stejných laciných cest prostě a ta nuda, ta ztráta toho neuvěřitelného kulturního bohatství, kdyby všechno bylo unifikováno, jakože někdy to je k dobru, když je jednotná hygiena a nemusím se bát tureckého záchodu, ale na druhé straně mít hamburger všude a ne původní kuchyni a nevychutnat si i národní jazyky. A vlastně určitě s jedním ze smyslů nedokázat pocítit tu zvláštnost místa, které jinak voní, jinak vypadá, má jiný ruch, má jinou architekturu, jinou filozofii, jo, jinak vypadající pochopitelně obyvatele a tak dále, tak přicházíme strašně moc. Z Jihlavy, kolegyně, pamatuju si, ano, tak v Jihlavě je zajímavá aktivita, a sice, najdete si to na Google, publikují online speciální časopis Turistika a jako jedna z mála skupin lidí tam publikovali něco o filozofii cestovního ruchu. Byl jsem nesmírně překvapen, jaké úžasné myšlenky se dostávají i do takového zdánlivě jednoduchého prostředí. Jo, tour operátor připraví trasu, sežene klienty, ty mu zaplatí, provede je, ukáže jim něco. Jak je to nesmírně zajímavé badatelské téma a kolik rovin, ano, a prostoru se dokáže prostě nabídnout v té kultivovanosti a rozmanitosti, když se nad tím lidská mysl zamyslí. Přeskočím dál, takže vnímejte dvě věci, integrita a autenticita. A základní fenomén mimořádných univerzálních hodnot. Všude na katedrách a fakultách se vždy ptám studentů, slyšeli jste někdy na své fakultě přednášku o mimořádné univerzální hodnotě? Informovali vás pedagogové o tomto fenoménu? A já zjišťuji, že ne. Přišel mi to fenomén, jako kdyby ve fyzice nikdo se nezmínil o Mezinárodním ústavu miliard a jednotek, ano, o základních kritériích oboru. Takže zase z toho vyplývá opak, že taková povšechná přezíravost, že
kultuře a kulturnímu fenoménu rozumí každý, může o něm hovořit každý, ano, a přitom vlastně ani nesdělí podstatu problému. Teď chviličku se můžete dívat na několik základních bodů, proč je kulturní fenomén. Historická tradice důležitá. A samozřejmě pro mě je velice hezkou takovou expresivní nadsázkou, že to je zhmotnělá paměť lidstva. Zhmotnělá paměť úžasný. A to všechno ostatní, že to je tady národní minulosti, identity jednoznačně. Zdánlivě obecné, zdánlivě jasné, ale v každém opomenuté, přehlížené. A teď si vemte nejrůznější starosti, hejtmany, ano. Jestli si toto uvědomují, ve chvíli, ano, kdy formují určité koncepce, nasměřovávají finance na podporu programů kulturních a já nevím, jakých jiných, ano, zjistíte, že najednou toto vypadlo z hlavy a není na prvních místech. Toto je v porovnání s jiným druhem činnosti, průmyslu. Toto je něco jako bonita půdy. Pokud by zemědělec nekalkuloval s kvalitou a bonitou půdy, pokud by řekněme, průmyslová snaha o zavedení průmyslu nepočítala s technickou vyspělostí místní společnosti, s jejím vzděláním, no tak by asi dopadla špatně. V případě kultury na toto nemyslíme a proto občas tak špatně dopadneme v místě a v lokalitě, kde snadno sáhneme po osvědčených jednoduchých vzorech z jiného místa a přivedeme je do své lokality, aniž si uvědomujeme určité souvislosti. Ano, dotaz? No a to je proto si myslím, že ta 4 a 6 souvisí taky vlastně s tou psychickou stránkou člověka, identita a historické souvislosti, protože ve chvíli, kdy se nestotožíme s našimi kořeny, hledáme to ukotvení jinde, aby se tam něco přitáhneme od někud jinak, tak kdyby se vlastně soustředili v té výchově i na to ukotvení v těch kořenech v místě, tak to má i psychologický efekt větší stability psychiky člověka. Kdo se bavil s letitými emigranty, tak ví, že přestože dosáhli, že se zakotvili, 30-40 let někde úspěšně pracovali, mají už rodiny a už jsou tam druhou, třetí generaci. A když se vrátí, tak najednou něco o těch kořenech a národní identitě se dozvíte, jak vzpomíná na to kafe u babičky, na tu cikorku, jak si tak jako idealizuje to prostředí místní a to své dětství. Prostě ty kořeny jsou nezničitelné a pochopitelně od jeslí až po dospělost je toto nějakým způsobem pěstovat. Ještě blížší určitý pohled na fenomény nebo kritéria kvality v oblasti kulturních památek a zase do kolečka to, co už jsem jednou se zmínil, integrita, autenticita. Ale potom ty fenomény ještě jemnější a kvalitnější, jako je patina, ušlechtilý povrch, který vznikne dlouhodobým stárnutím, který neumíme napodobit. No, tak umíme ho více nebo méně zdařilé chemickými, fyzikálními procesy, kdy zestaříme nějak dřevo, dáme tomu nějakou patinu starého laku a tak dále. Ale vlastní kvalita a hodnota spočívá, když ta konstrukce obnažená stovky let prostě potom působí svou strukturou a naprosto jednoznačně přesvědčuje o své věkovosti, o svém charakteru stáří. A všimněte si teď teorie novosti. Zhruba od 50. let po válce všechno vybombardované, všechno přestavěný, chopence toho pochopitelně obchodníci, množstevní, ano, prvé prostě v těch regálech desítky a desítky stejných kusů a navíc potom reklama, vše nové, pánové, jednou za 15-20 let nová žena, dámy, každý 10 let nová kuchyňská linka, lovoucí podlahy, každý 10 let nové auto, každý rok, každý půl rok, nový druh oděvu, jinak byste nebyli in. Jo? Prostě neustálá snaha prostě o proměnu. Ano? Raduje se tím planeta, zbytečně se tím rozostřuje takové to vidění vůbec smyslu toho života a podobně.
na to nezapomeňte, braňte se tomu a no to vlastně vy ani nemusíte, jste v tom ruky, kdybyste teda toto měli cítit a vnímat a pochopitelně spíš přenášejte ve svém okolí dál a kritizujte tyto věci, ano. Pochopitelně vidíte tady až po specifickou identitu ducha místa, genialucí. A teď je mi jedno, jestli je spíš duchovního charakteru, metafyzického nebo křesťanského. Na tom nezáleží, ale i tento fenomén je strašně důležitý. Kdybych to měl přirovnat k jiným oborům lidské činnosti, no tak v podstatě toto je jako, tyto kritéria hodnot jsou stejná, jako patentovaný nějaký strojírenský vynález ve strojírenství. Jako vyšlechtěná odrůda zemědělství, která dosáhla určité prosperity a je úžasným vývozním artiklem. Nebo v jiném oboru, kvalita uhlí černého třeba, ano. Tak jo, prostě to jsou skutečně už konkrétní kvality kulturního prostředí a pokud je nebudeme mít na mysli, tak budeme v místě chodit, budeme neustále provozně slepí a nebudeme vidět tu úžasnou niku s figurkou nějakého svatého prostě na nároží vesnické chalupky, malebný dřevěný plůtek, původní dřeva a konstrukce, krásná pěšina a cesta, malebný někde v lese se vinoucí a tak dále. Prostě samozřejmě fauna, flora, samozřejmě celá ta struktura těchto složitých environmentálních záležitostí. Prostě vnímat ty věci, že mají svou vnitřní hodnotu a kvalitu. To je asi to nejpodstatnější. Nejenom památky město, ale jakákoliv památka od vesnické zóny přes národní kulturní památky až po ten nejvyšší statut světových kulturních památek. V čem spočívá určitá výhoda? Určitě jste se dočetli, že tuhle v západních Čechách, tamhle Kokořínsko, mají zájem prohlásit území ať přírodní nebo nějaké lidské sídliště za památku. A najednou nastane zmatek. Nepoučené obyvatelstvo se začíná, podněcené lokální politickými autoritami se začíná zvedat hlavu a říká, ne, to nechcem. Ty památkáři zde nám nedovolí nic udělat. Jako. A najednou padají pod stůl úžasné návrhy, vytvořit si úžasné, nádherné místo, které by se odlišilo od toho, řekněme, okolí. V čem je určitá výhoda? Z hlediska legislativy. To místo má větší ochranu a jen tak snadno, jo, nějakou kafilerku, dálnici, jo, nebo teď cokoliv úložiště uranu, nebo cokoliv si můžeme říct, nové sídliště, vám tam nepostaví, pokud je to místo chráněné legislativou. Za druhé, takové místo, které nabízí určitou jinou kvalitu, ať přírodní nebo architektonickou, zvyšuje atraktivitu a v podstatě je ekonomickým benefitem. Kdo si vtipně přitom udělá stánek, obchod, zajistí nějaké služby, začíná zajímavě prosperovat. Je statistickým šetřením prokázaný, že během 5-8 let, do 10 let, ano, v místě o 50-70% se promění struktura služeb, ano, a z beznadějného místa, kde prostě dávali lišky dobrou noc a chcít pes, najednou dřevař, ano, místní horník prostě provádí v dolech, které se otevřely jako prohlídky a tak dále. Jo. Dokonce mu někdo musí ušít původní uniformy, ano, jo. Někdo se mu musí připravit nějaký denní harmonogram, takže organizace, management, ano. Na to se navazují samozřejmě služby pohostinské, ubytovací a najednou je to spotřební průmysl, takže se dá snadno a jednoduše říct, že dobře ošetřená přírodní nebo kulturní lokalita je iniciátorem spotřebního průmyslu. Ten turista, vy, konkrétně já, tam potřebujeme co? Cestu, parkoviště, řízek, ložní prádlo, lampičku, všechny ty souvislosti. A kdo to zajistí, tak si to inkasuje, když to jako zjednoduším úplně na podstatu. A to je ten moment prostě těch multiplikačních násobných efektů. Čím kvalitněji se tyto věci dělají s rozvahou, ne jako Plzeň,
jo, stovky milionů prostě na rok pozdě. A po pozdě všechno chcípne, ano, a v podstatě 30-40%, co tam bylo investováno v těch ohromných milionech, prostě přijde vněleč, že se na to nalepili balasty zbyteční jednorázový, 30-40% těch opravených domů a samozřejmě nějaké toho centra pro děti tam zůstane. No, jak to bude s tím Dinolandem, to nevím, ale taky to nedává moc prostě šance do budoucna. Jo? Takže pozor, je třeba velice pečlivě balancovat, do čeho se vstoupají prostředky, aby to bylo úměrné, aby bylo to etapovitý, postupný, na základě určitých poznání, analýz a podobně, ale s tím teďko nebudu obtěžovat. Poslední takový závěr, než se zase podíváme na obrázky a trošku si dáme relaxu z takového toho mentorování. Tady jedna určitá takový, řekněme, skupina kritérií se snahou o rozčlenění. Pozor, OUV, mimořádná univerzální hodnota, má několik důležitých fenoménů faktů, ta kulturní hodnota, což jsou ty historické, umělecké, estetické, které se můžou využít k poznání, já nevím, bádání, edukace a podobně. Pak má tu přírodní část. To je teď to, co mám asi hodně blízký, biodiverzita, flora, fauna, přírodní zdroje. A pak má svou ekonomickou část. A to vidíte, co to je určitá cena, konkrétní tržní nebo historická, dlouhodobý, krátkodobý přínos. A teď nesmírně záleží na vybalancování těchto kritérií. A jakmile něco brutálním způsobem naruší, že krátkodobý přínos zaměním za biodiverzitu a zlikviduju prostě zbytečný žabky, ještěrky a teď si můžu myslet, co postavím tam prostě, já nevím, halu na co? Na skvoš. Teď zrovna v nějaké té okrajové části vesnice se hodí městečka a tak dále, ano, a přinese mi to na nejbližších 10-15 za nějaký biznis. Nebo neodhadnu provozní náklady, ano, a zbytečně nainvestuju do něčeho, o čem jsme v místě přesvědčeni, že nám to rozšíří, řekněme, turistický ruch. To jsou takový ty divný vyhlídkový věže, jo? Takový ty moderní záležitosti teďko na Šumavě, ono vám to stojí prostě 100 milionů. Vyroste to tam, vy tam můžete si se dětskama vylízt, dívat se nad koruny stromů prostě, ale všechno je to z životností 10-15 let. A z hlediska dlouhodobé udržitelnosti prostě je to velmi špatná investice, protože je cizá, nepůvodní, něco krátkodobě přináší, ale ty původní hodnoty do té krajiny, do toho lidského sídliště se nedostanou. Takže na tyto fenomény velký pozor a neustále je vnímat v jakési komplexnosti a vzájemné vazbě. A proč o tom všem hovořím? V současné době je zhruba 962 světových kulturních památek na světovém seznamu. Všimněte si předběžného seznamu, takzvaný tentative list. Asi posledních 5 let UNESCO chce doplnit a z části i některé památky nahradit. Najednou se protrhá hráz. A 1569 a změnit, a když jsem to dostal, tak je bylo 1612. Úžasných lokalit na světě je zařazeno do listu čekatelů na zápis do světového seznamu památek. Závěr je strašně jednoduchý. Za prvé, že významné lokality jsou i mají zajímavou šanci pro budoucí perspektivu. Ano. A tam nemáte ty body, že to je prestižní zájem, důležitá marketingová značka a tak dále, to manažery a podobně. Ale pro mě ještě důležitější, když nebudeme vynakládat náležitou péči, když nerozpoznáme a nepochopíme, co ta významná lokalita potřebuje a zneužijeme je takový zvykážený příležitost, tak ztratíme šanci, vypadneme z toho seznamu a je dost čekatelů, kteří nás nahradí. A většina těchto památek může z tzv. Třetích zemí, což je Asie, Afrika, Jižní Amerika, že Evropa už je přesycená jednak i zápisem památek, ale hlavně ten vývoj pozitivní
pozitivní hospodářský a společenský vývoj vedl k tomu, i ke ztrátě citu pro vlastní prostředí, pro vlastní tradiční hodnoty a převládá určitá vlna zbytečné modernizace. Tady je několik hlavních důvodů, proč místo a jak místo může velmi rychle ztratit své hodnoty. Jednak je to tím, že ztratí ta celková zachovanost, dochovanost, to stačí pár blbých barák na horizontu, ano, sídliště a podobně. Ztráta autenticity samozřejmě, šikovnej nějaký klub přiveze nákladák zlevněných barev z Vídně a celá vesnice se natře prostě jednou blbou s barvou, ano. Jen se nesmíte, Moravo, když jsem projížděl Mikulov, tak všechno, co bylo, že všechny ty obrovské cedule a ty prasárny z toho advertisingu, to znamená reklamy, které byly v takové té zóně volného obchodu tam, tak zřejmě místní vzali a dali si je předský zahrádky. Takže dneska Valnice, Mikulov, Lednice jsou naprosto zničené vesnice, jednak právě tím kýblem raškovských umělohmotných nátěrových hmot a těma nesmyslnýma několika metrovýma billboardama, že je tam večeře, že tady může zaparkovat. Je to prostě obludárium, namísto prostě vinice, zeleně, přívětivého vesnického prostředí a podobně. To je velmi špatný, novodobé konstrukce materiály, nebudu ukazovat. Představte si, ještě že souhrn nesmírně vzdělaných lidí, projektanti, architekti, šéfové firem, potom samozřejmě kompletní skladba lidí, kteří jsou na obecních úřadech, krajských úřadech, ano, státních úřadech. Vždyť to nejsou blbci, to jsou všichni vysokoškoláci. Udělal jsem si jeden souhrn na konkrétním modelovém příkladu a napočítal jsem, že zhruba 25 lidí vysokoškolských vzdělaných s praxí 10, 20, 30, 50 let v oboru, když se soustředí na jeden problém, tak dojdou ke špatnému místu. To je fenomén, který doporučuji pozornosti. A nevím, kde je problém. Jestli jenom v politickém rozhodnutí, kde všichni se skloní a prostě, jak občas staří architekti, no my jsme tehdy v 50. letech za socialismu dělali krásné baráky, ale když jsme to dostali na řízení a jsou z toho ty prostě jednotlivý panelové hradby a tak dále. Podívejte se na toto. Společnost vynakládá enormní prostředky, vlastně soustředuje svou kreativitu na blbost. Proč potřebuje tamhle arzenál v Německu, který je 200 let budovou zbrojnice za pruských císařů, za Výmarské republiky, za první Německé republiky, za Hitlera, za nové republiky německé. Pořád to byla historická zbrojnice, a teď poslední 2 roky, když zdůrazní ten fenomén historické zbrojnice architektonickým ostřím, který jakoby se vetkne do toho baráku. Rozumím tě, když ten se architektonický. Něco se tam vložilo a tím se něco ztratilo. Ztratilo se co? A teď, prosím, zvažujte, a zvažují tam kolegové, jestli víc získali, anebo víc ztratili. Jsem bytostně přesvědčen, že víc ztratili. Další ukázky jsou tady zase z celého světa. A ta architektonická necitlivost, prostě neznám víry, bratra, kontinentu, vyznání, to už jsem říkal, jako místa. Prostě to najdete všude, jo? A vidíte, to i v nerealizovaných náhodách, vidíte tu vilovou čtvrť, ty zbytečné hádky o Kaplickýho, ten Glob, Chrchel nebo Chobotnici, nebo jak se to všude nazývá. V pořádku, někde samostatně v nějaké harmonii místa, u pláže, u vody, u Máchova jezera, já nevím, někde asi by to našlo své místo, ale v prvorepublikové zástavě to je vilové. Co pak necítíte tu brutalitu? Ten otřesný rozdíl. A pozor, jo? A teď se na to podíváme teda komerčně. Myslíte si, že ta jediná, že tyto vilky, které měly svou hodnotu, stavbou tohoto, jako získají na hodnotě, nebo ztratí? Takže tady je problém teda v tom, že to, co ukazujete ty vilky, tak místo toho má stát ještě daleko větší hnízdo než
ta chobotnice. Dobře, možná to je taky to ještě nastavení ad absurdum. Už tento návrh je na pováženou a jestli je navrhováno ještě něco jiného, taky přesvědčuji. Takže prostě bez architektury dvě věci zatím se mají postavit. Jo? Pokora, klid, cit, pochopení, poznání souvislostí místa a pochopitelně podle toho se řídí. To mi schází v tom dnešním procesu, v tom překotným procesu 21. století. A pokud je místo zachováno, jáž tak z hlediska konstrukcí, tak se podívejte na způsoby využití. Druhý nesmírný problém. Jeden je brutální zásah nějaké noty, další je způsob využití, to jednotlivý zrušení. No, jestli se do římského amfiteátru hodí prostě hokejový mač, byl bych velmi opatrný. Rokový koncert, tak zkousneme všichni, víme Edinburgh a tak dále, když potom zbyde bordel, zásahy a tak dále, postupná degradace, jo. Ale prostě až takhle využívat prostě neuvěřitelných, jako dochovaných římských památek, nevidím to šťastně a nevidím to ani dobře. Třetí takový moment je přehlížení kvality, kterou máme, zanedbání péče, neuvědomění si hodnot a taky chytrá úvaha, přeci se nebudu babrat s něčím, co je komplikovaný, vyžaduje hrozně práce a tak dále. Je to předmětem někdy nějakých podivných spekulací a korupcí a radši postavím nový malý papundeklový baráček, tam na celý hnízdečko papundeklový, to mi vyjde levnějc, oni mi to zaplatí, za 20 let to budou muset opravovat, zase budu vydělávat a tak dále. Chci tím říct prostě, jenom si už jste zaregistrovali, jenom u nás je 850 nesmírně zajímavých památek, který takhle chápe. A v bezprostřední blízkosti se staví něco nového, co potřebuje nějaké prostory, prostě od skladovacích až po ubytovací a já nevím, servisní. A tyto objekty by nádherně střebaly a přitom atraktivním způsobem. Zhodnocená takováto architektura násobně z hlediska historického získává cenu a vstřebala by řadu takovýchto potřebných společenských funkcí. Pojedeme dál, máme zase ukázka malá. Je bohatá země a vidíte, kam dospěje situace s hezkým malým místem. Prostě lavinu stovek milionů a miliard korun a takový ten neukojitelný pocit touhy po novosti nezachrání krásný historický místo ani nejmenším. A tady vidíte, že prostě z původní historie už jsou jenom fragmenty a ještě víceméně velmi výrazně zmodernizovány a v některých případech i ty fragmenty slouží už jenom jako výkladní skříň prostě pro takové ty luxusní uličky a čtvrtě nákupní a naprosto ztrácí svůj charakter. Další velké nebezpečí je zanedbání základních povinností ochrany. Tady je před 2 lety, už je to 3, jako děsivá příhoda ze Slovenska, kde 2 malí hajzlíci kouřili po dole pod svahem, odhodili nedopalek, zrovna byl vítr. Během půl hodiny, vidíte ten spálený svah, plameny přeskočily na střechu, objekt byl po rekonstrukci, nacpaný památkama a muzejníma sbírkama a vybavený alarmem požárním, který ale nebyl zapojen na půl, pořád scházelo taky pár tisíc na zapojení. Než dojeli požárníci, jedna z velmi cenných památek Slovenská Lehace. Dnes čtete o dalším lidským ataku na památky. V současné době má UNESCO plnou hlavu problémů, jednak s africkými zeměma, kde je ten militantní islám. Samozřejmě Sýrie, viděli jste ty závěry, slyšeli jste a viděli jste ty videa prostě naprosto prostě snad ani nevím, že nenajdou barbarský počin prostě, který se snad dá přirovnat prostě k invazi Gótů a Vizigótů asi do Říma nebo do italských nížin a likvidace všeho. Toto bohužel dnes provází také. Přesto, že všechny smluvní státy se zavázaly, podepsali slavnou úmluvu Convention on Protection of Heritage. Mají to ve své legislativě,
z hlediska i úmluvy státu. Je to požadavek na vlády jak nejvyšší ochrany i v době válečných konfliktů. Vlastně, jakmile se to něco prudce změní, kašle se prostě na kulturu, prostředí, památky, faunu, floru, všechno dá popelem. Takže vojenské hladové jednotky v Africe loví cenná zvířata prostě jenom pro maso, tamhle se vypálí něco jenom z toho a vyrabuje jenom z toho důvodu, že to přinese krátkodobý okamžik. Tady se likvidují památky po 106. Honem pokročím dál a teď se vrátím už k poslední věci. A třetí takový čtvrtý, už takový atak na kulturu prostředí a kulturní krajinu je naše vlastní společná bezohlednost. Tady je jedna pozice u vrat v Široké ulici, kde levým okem se díváte do dvorka ateliéru Egona Schieleho, kulturní instituce, a vidíte tam snahu o jakousi zeleň, úklid, historičnost, je tam nějaký jednoduchý poutač a jednoduchý auto, dobře. A pravým okem se díváte do krásné široké ulice Široká, která i v pomístním názvu už je tady 600 let, která se stala předmětem naprosto bezuzného a hloupého biznisu. A takto je český Krumlov připraven na sezónu. Tam je prostě ty matriošky a ten hamburger, to je inspirativní foto, to, co vidíte tam ve výloze nebo vevnitř. Jinak to jsou reální obrázky. Přesto, že občanská iniciativa, místní legislativa nařizuje, že nesmí být víc než půl metru čtvereční, nesmí být dál než metr od zdi, musí mít tradiční charakter. Týmově jsme zpracovali historické vzory, ano, výkladců, poutačů, domovních znamení, laviček, lamp, ano. Je to v CVčkách prostě na odboru výstavby, jo, na městě, aby to mohli hned dát dotyčnému, přijde a řekne, chci výkladec, chci nějaký poutač, jak by to mělo vypadat, vážení památkáři. Oni řeknou, nevím, jste obuvník, nebo švec, nebo potravinář, tady máte vzory, podívejte se, přijďte s nějakým návrhem, dalo by se to řešit jednoduše. Dá se, vidíte tu cestu. A ten výsledek je ještě hroznější, než si představujeme. Ano. Pak už se polepují prostě původní dřevěné prvky, jo? Doplňuje se na zdánlivě nestabilní prvky, jak vidíte v krajině, kde je jako ten zrezivělý válník, na kterým je reklama, protože zapuštěná reklama už je zakázaná a tak dále. V Praze pak stojí ty kluci somálský a drží tu tyč a mají takhle na špičce boty, nesmí se dotýkat země, ale když se dotýká, tak se tak vyhýbám jakoby předpisům. Tady to samý na dveřích, který se zavřou, vlastně řekne, když to zavřu, tak to není vidět, jo, a jakmile to otevře, tak vyřezne prostě, jo, a rozpleskne se takhle na ten chodník, prostě jako vnitřnosti, v nekvalitním řeznictví, prostě ten hnus prostě je spotřebný a ohlupuje, omamuje turistu, obyvatele a degraduje kulturu místa a prostředí. Teď něco na oddych. Podívejte, vracím se k jednomu tomu závěru, tomu krásnému městečku v detailním pohledu. Proč nežít v tomto? Nechcete se radši procházet s dětma v tomto proházení, aby to malé dítko už nasáhlo prostě vůni, krásu, estetiku, eleganci, jako základní fenomén poznání, anebo chceme žít prostě v tomto prostředí. Jo? A vyhýbat se kočárkama mezi těma zasranýma áčkama, prostě neustále se dívat prostě na špatný design, barvu, věci a tak dále. Teď to je škoda, co děláme. A přitom to stojí peníze. Stojí nějaké peníze. Musíte si něco dělat, každý ráno do příjmy zvolníc a tak dále. A je to naprosto zbytečný. Položte si mi otázku, kterou si pokládám. Proč člověk dělá naprostý blbosti a zbytečnosti, který ho stojí čas, energii, peníze? Zvláštní fenomén. A ještě popojedeme konzervační metoda, přeskočím. Základní 3 fenomény. A budu počítat. Konzervační metoda, tradiční technologie a snaha o autenticitu. To jsou 3 principy, které by lokalitu, historické místo měly doprovázet. Kde by tady bylo hrát hlavní roli. A teď jenom několik takových příkladů, zase naštěstí pozitivních. Toto je esence historického místa. Neupravit dlažbu pro jelové poplatky dám, které večer orzují. Konstrukce, materiál, tradice, stále, hodnota, patina,
menším, ano, pořád to opakovat, až do těch detailů, ano. Prostě komplexně udržovat původnost. Jo. Každý detail prostě, jo, pochopit, poznat, ošetřit. Tam můžete na základě těchto detailů vytvářet takováto historická prostředí. A pokud vy vytvoříte dostatečný rejstřík a nabídku v místě klidného, kultivovaného, hodnotného prostředí, tak docílíte to. Vidíte tady nabídku. Někdy po 20 letech 3 milionů a 100 000 na 400 000 přibližně, ale to trošku víc, a to platících 48 milionů. Jenom přijmete to, když to dělá. A ještě, abyste si mysleli, nebo nemysleli, to se podívejte dobře, toto ukazuju všem návštěvám senátorů na zřízení. Vám obecně slyšíte ve sdělovacích procesích, že kultura prodělává, pořád na něco platíme, pořád divadelníci, malíři, památkáři. Pozor, je to lež. Nemluvím o tom, co kultura iniciuje v rámci turistického ruchu, to je zhruba 10 až 15 miliard. A to je jenom ta část turistů, kteří jedou cíleně za to kultura cestou utrácejí. A tady vidíte výsledek jedné kupní kvalitní, dobře, jak se říká 25 let se věnujeme kulturnímu biznisu. Tady vidíte, že 8 milionů stojí města, 48 milionů. Řekněte mi jako podnikatele z místa nebo z regionu, který odezdá státu 40 milionů. A to nevyrábí kombajny, nevečerné housky, no něco takového, co je třeba jiné podobně. No. Takže pozor, není pravidlem, že kultura musí společnost stát, může být doma. Když se najde něco ikonického, specifického v místě. A v té komplexnosti ošetření, využití, pochopení, jo, se to zapojí do toho společenského procesu. Takhle zhruba stačí, už abych nepřekročil čas, protože už je 10. hodina. A na závěr, co všechno s tím souvisí. Jo? Kde jsme my našli něco, co nás výrazně odlišilo, ještě jenom jednu věc. Ne? Estetická hodnota krajiny. Teď se tam, kolik stojí. Všimněte si, že společnost neumí kalkulovat, kolik stojí krásné čisté prostředí. Všichni manažeři a společnost vám vykalkuluje, jaká je ekonomická hodnota v krajině. Ve zdrojích, který vyrabou. Ale ne v tomto. V tom úžasným esteticko-krajinářským. Jak je hodnotí? To pochopí, že tam domeček a on se dívá do paneláku a pan domeček odhadne cenový manažer, co stojí, nebo se dívá přesně oknem na toto a pak stojí nějaký až teprve v této souvislosti začnete vnímat, že prostředí má svou úžasnou hodnotu. A někdy stačí strašně málo. Tady nic není hodnotného. Ani architektura, ani zelené, ale v souladu. Údržby, klidu, čistoty, ošetření a užívání. Je to nádherný klon. V tom je to kouzlo, že každá chloupka, každý náměstíčko, v podstatě neuvěřitelný, nenahraditelný účinek, který má té zeleně, která i milosrdně skrývá, která i doplní a tak dále. Když je už degradované prostředí, není problém vertikální zeleně. Všimněte, proč to máme na sídlištích. Prostě, no. Takže takovéto věci, takhle pracujeme. Jeden příklad, kanalizační hloupa, drahá, a to je dneska každá druhá obec, žádá peníze z Evropské unie na protizápalová opatření, které jsou špatně a stojí desítky a stovky milionů. Kachnička, už to nevyleze s kačátkama nahoru, důchodce s jezevčíkem nesejde a v živlu, v bytostním živlu vodě si nesmočí nožičku. Zdánlivě srandovní věci, já to zlehčuju, ale on jsou to absolutně vážný životní problémy. A to druhý, bez nároku na jakoukoliv investici nebo trošku údržby, vydrželo to 500 let všechny záplavy, problémy a nic se tím neděje. A teď přijde šéf povodí a bude vám tvrdit, vážně že strom překáží té vodě. Ne, naopak, on ji brání. A prostě úplně obrátí, která první nastoupí motor do plynu, vyřežou prostě břehy, pak
dovezou špatný, blbej cizí kámen a pak nějaký Ukrajinci, kteří nemají vůbec rukodělnou řemeslnou lokální zkušenost, blbě postaví prostě přísně podle nějakého metru vysvahovaný stěny. Braňte se tomu, těch věcí ještě víc. A pak, když budete hledat něco v místě, tak hledejte i takhle, ať ukončím, prosím vás, tohle. Lokální zdroje. Podívejte se, proč jsme včera neměli českokrumlovský bramborovo-tvarohový koláč? To je ochutná. Já chci marmeládu z růží. 800 let je to místo, má heralický znak růže. Jste marmeládu z růží? Jak je to? Máme českokrumlovské koblihy, českokrumlovskou rybí polévku, tradiční recepty od 18. 20. století. Toto je úžasná esence kvality a preciznosti. Toto je třeba nalézt, rozpoznat, vyexperimentovat, podchytit a pak uvést prostě do života a dát to té lokalitě nabídnout, té lokalitě jako možné prosperitě. Vše stačí, ještě toho je víc, ale už čas oběhu. Děkuji za vaši pozornost. Thank you very much for your attention. And I believe